Česká televize uvádí 22. část amerického cyklu Leonard Bernstein o hudbě. Pocta Dmitriji Šostakovičovi. Velký filharmonický sál v Lincolnově centru v New Yorku. Místo nejvýznačnějších hudebních událostí. Dnes je zde jeden z koncertů New Yorkské filharmonie pro mladé publikum, řízený Leonardem Bernsteinem. A tady je pan Bernstein. Tato krásná melodie je částí Leningradské symfonie Dmitrije Šostakoviče. Zní tak, jak je pro tohoto skladatele typické, široce, vznešeně, hrdě, zpěvně a cituplně. V nastávajícím roce 1966 bude tomuto výjimečnému ruskému skladateli 60 let. Proto věnujeme tento program jemu a jeho dlouholeté oddanosti umění. Ať ještě dlouho potrvá. A protože pořádáme oslavu jeho narozenin, chci předtím, než vám budeme hrát jeho hudbu, věnovat pár minut slovům na jeho počest. Chci to udělat právě v této době experimentování s novými hudebními výstřelky, které mají jepičí život, ale pilně se prohánějí koncertními síněmi. Skladatel jako je Šostakovič by jimi totiž mohl být snadno zastíněn. Je ve své podstatě především tradičním ruským skladatelem, pravým synem Čajkovského a ať byl jak chtěl moderní, nikdy tuto tradici neopustil. Jeho hudba je svým způsobem pořád staromódní, alespoň podle kritiků a hudebních intelektuálů. Jenže ti zapomněli na jednu důležitou věc. On je genius. Skutečný pravý genius. A takových už kolem nás moc není. Proto mu chci k narozeninám věnovat tento osobní příbytek. Když jsem s New Yorkskou filharmonií v roce 1959 navštívil Rusko, měl jsem tu čest a potěšení Šostakoviče osobně poznat. Měl jsem dojem, že je to velmi uzavřený muž, málomluvný, trochu nervózní a velmi plachý. Asi je to jeho pravá povaha, ale když slyšíte jeho hudbu, nikdy byste to neřekli. Jako skladatel má hodně co říci ke všemu možnému a ať to říká vážně nebo lehkovážně, říká to s neobyčejným přesvědčením, přirozeností a odvahou. Je to až fascinující, jak odlišně se umělci projevují tvorbou od své přirozené povahy. Velmi suverénní malíř může být hodně nejistý ve svém denním životě. Nejlepší spisovatel může mít potíže s výslovností jednoduchých slov. Nejinteligentnější fyzik může být neschopný sečíst obyčejnou účtenku z obchodu. Šostakovič je trochu na tento způsob. Od toho plachého muže skrytého za brýlemi pochází nejmocnější a nejsmělejší hudba, jaká byla kdy napsána. Jeho slavná 7. symfonie, známá jako Leningradská, vznikla v Leningradě roku 1941, kdy město bylo následkem nacistického bombardování téměř neustále v plamenech.
Tato symfonie trvá 75 minut, vyžaduje zvláštní dechový orchestr a boří hradby. Nic plachého v tom není. Šostakovičova poslední 13. symfonie trvá hodinu a sbor v ní zpívá slavnou Jevtušenkovu báseň proti antisemitismu. Šostakovič tedy umí hudbou mnoho říci a to, co říká, je velmi často vznešené, originální a hluboce jímavé. Ale toto je oslava narozenin a ta by neměla být jen vznešená a dojemná, ale také zábavná. Kromě toho byste měli vědět, že Šostakovič se také proslavil svým kouzelným smyslem pro humor. V některých jeho skladbách je slyšet vyložená legrace a proto si myslím, že je vhodné jeho narozeniny oslavit v ovzduší této legrace. A teď je právě taková chvíle, kdy vám místo dlouhého vážného díla zahrajeme jednu z jeho nejveselejších a nejzábavnějších skladeb, 9. symfonii. Přestože má tato symfonie 5 vět, je to dílo velmi krátké, takže je můžeme zahrát celé. A myslím, že se vám bude líbit. Šostakovičova 9. symfonie je trochu jako situační komedie na divadle, kde jeden žert střídá druhý. Jsou tu slovní hříčky, vtipy, nápady, překvapení, zvraty, ale podtrhnuto a sečteno je to umělecké dílo. Skoro každá vážná symfonie má v sobě nějaký žert. Dokonce nejvážnější Beethovenovy nebo Mahlerovy symfonie mají nejméně jednu větu, která je humorná. Ne zrovna skrz naskrz komická, ale satirická, natrpklá nebo výsměšná. Obvykle je to skerco, ale tato Šostakovičova symfonie je humorná od začátku do konce, každou minutu a v každé větě. Je to jedna jediná sbírka vtipů. Prvním a hlavním žertem je skutečnost, že je to 9. symfonie. Právem se můžete ptát, co je na tom legračního. Řeknu vám, to číslo 9 je pro hudební skladatele magické. Každý po Beethovenovi je považoval za korunování konečného výsledku. Beethovenova 9., jak jistě víte, je významný symfonický mezník, završující jeho celoživotní dílo a je to jeho poslední symfonie. Od té doby se stalo pro hudební skladatele skoro tradicí korunovat své dílo 9. symfonii, když to ovšem uměli. Mahler a Bruckner to dokázali. Oba napsali gigantické 9. symfonie na rozloučenou. Brahms a Schumann skončili u čísla 4. Mendelssohn dosáhl 5 a Čajkovský 6. Ale když dokážete dosáhnout čísla 9, čeká se, že dostojíte posvátnosti tohoto magického čísla. Šostakovič to bere jinak. Napsal 2 gigantické symfonie, 7. a 8. Jsou to velmi dlouhá, velmi vážná a velmi vlastenecká díla. Obě tyto symfonie vznikly z jeho dojmů v době války, ale pak přišel rok 1945, bylo po válce a nastal čas nějak komicky vystřídat ty 2 gigantické symfonie, 7. a 8. Proto mu vyšlo číslo 9 jako malá devítka, trochu pokroucená. Ale opravdové žerty nastanou při hudbě samé. Poslechněte si například úvodní téma. To neznělo jako moderní hudba, že ne? Je to spíš jako Haydn před 2 stoletími. Celá první věta je opravdu napsaná jako stará klasická Haydnova symfonie, přísně zachovávající všechna pravidla. Nejdřív také moc legračně nezní, ale to se změní i hned, jakmile poznáte, že ta hudba není od Haydna, ale od moderního skladatele jménem Šostakovič a že tato klasická forma z 18. století je ve skutečnosti parodie, karikatura staré formy z 18. století. Čím přesněji napodobuje Haydna, tím je to legračnější. Jakmile začnete rozeznávat své staré známé, expozici, provedení a reprízu. Pamatujete si tato 3 stěžejní slova, 3 části sonátové formy, o které jsme si povídali v jednom z minulých programů. A on jde dokonce úmyslně dál. Povinným opakováním expozice, uvedením druhého tématu v dominantě, přesně podle starých pravidel a reprízou v tónice. Vytáhne z minulosti všechny tyto formule a udělá si z nich legraci.
Ještě legračnější je, že jeho veselé haydnovské melodie jsou převedeny do moderní podoby tak, že vás neustále překvapují dvojakostí zvuků splývajících s 20. stoletím. Například toto úvodní téma v Es-dur vesele poskakuje právě jako u Haydna, dokud náhle nezakopne o nápadně chybnou notu. Tato chybná nota by nezněla tak špatně, kdyby nebyla nápadně zdůrazněna, nemluvě o trilku, který ten důraz ještě zesiluje. Jinými slovy, Šostakovič zvlášť upozorňuje na tuto chybnou notu jako klaun, který uklouzne po banánové slupce a směje se sám sobě dřív, než mi jemu. Ale Šostakovičův humor není jen v těchto melodiích s uličnickými chybami, je to také jeho způsob přidat tu a tam navíc nečekaný takt, jako v tomto prostém tématu, který následuje po tom, které jste právě slyšeli. Slyšeli jste ten takt navíc? Můžete si jej snadno všimnout v této melodii, která je takzvanou sekvencí, což je stejná fráze opakovaná ve vyšší poloze. Když slyšíte první frázi, čekáte, že přijde druhá stejná, pouze ve vyšší poloze. Ale to, co čekáte, nepřijde. Tedy téměř ano, ale ne úplně. Co uslyšíte, je druhá fráze, která je sice opakováním té první ve vyšší poloze, ale s přidáním taktu navíc. Stačí vás to vyvést z míry, jako ten podnapilý klaun. Postřehli jste to? Doufám, že ano. Ovšemže to není takový vtip, při kterém byste řičeli smíchy. Takový není žádný hudební vtip, ale stačí vyvolat někde uvnitř váš úsměv. A to je to, co má dobrý hudební vtip udělat. Tato věta je plná zvratů, jako jsou překvapení melodická, rytmická a zejména harmonická. To jsou okamžiky, kdy čekáte, že harmonie půjde tímto směrem a ona jde naprosto nečekaně úplně jinam. Jako toto místo o něco později. Úvodní téma se opakuje v původní tónině Es-dur a nyní se musí dostat do jiné tóniny, ve které se objeví druhé téma, totiž do dominanty, čili do B-dur. Ale Šostakovič se vzdálí od této tóniny co nejdále, takže když se B-dur konečně objeví, je to naprosto nečekané. Všimněte si, jak to udělá. Tady máme první téma s jeho harmonickým přechodem. To je na míle vzdálené od té B-dur, do níž jsme původně směřovali, ale Šostakovič nás teď vrhne zpátky do požadované nové tóniny B-dur. Všimli jste si, k nové tónině nevedla žádná příprava, naopak nás hudba spíš zaváděla jinam, do úplně cizí tóniny, ale pak bum, B-dur. Poslechněte si teď celý úsek a sledujte, jak vás harmonie posouvá z jedné tóniny do druhé. Postřehli jste to? Je to jako strašidelná jízda v lunaparku, kde s vámi nečekaně smíkají sem a tam. Ale po všech protřepáních jsme konečně dospěli k dominantní tónině B-dur a jsme připraveni na to, že se objeví druhé téma. Tady přichází jiný zvrat. Z našeho pořadu o sonátové formě si pamatujete, že druhé téma symfonické věty má být kontrastní k prvnímu. Nejen tóninou, ale i charakterem. Když je tedy první téma silné a mužné, druhé téma bude se vší pravděpodobností sladké a ženské, nebo naopak. Jak jste slyšeli, v tomto případě bylo první téma hravé a skotačivé. Takže očekáváme, že druhé téma bude kontrastní, sladké a mírné. Ale nic takového se nestane. Zazní veselá, téměř pochodová melodie, tence pískaná titěrnou pikolou. A
a tak dále. Jedno překvapení za druhým. Většina hudebních žertů je překvapení. Čekáte jednu věc, dočkáte se jiné. A nějak vás to Bůh ví proč polechtá. A toto překvapující, prostinké druhé téma působí ještě nesmyslněji, když se v závěru vrátí. Tehdy je totiž nehraje pikola, ale sólové housle, které tou pisklavou nicotnou melodií přehluší doprovod celé dechové sekce. Je to jako když Mickey Mouse vede fanoušky k povzbuzování fotbalistů. Ten vysoký, tenký hlásek soupeřící s celou dechovkou. A když už mluvíme o dechovce, můj nejmilejší vtip z celé věty je v tom silném trombonu, tam vzadu, který tuto melodii uvádí tak, že se stále znovu vnucuje s těmito dvěma pompézními tóny. Až zahrajeme celou větu, uslyšíte, že v této závěrečné části bez ustání vévodí tohle práskavé druhé téma. Ten trombón, vpadající dvěma tóny, vždycky na chybných místech, jako když omylem přeskočil 50 stránek a nastoupil příliš brzy. Chudák, je úplně vedle. Ale nevzdává to, snaží se jako Pluto v kreslené grotesce. Díky Bohu, nakonec to dokázal. Teď je na správném místě. A pak naše groteska končí všeobecným výbuchem pýchy a slávy. Přirozeně vám nemohu prozradit všechny vtipy předem. Nechám vás, abyste je objevovali sami, což se vám doufám povede, takže budete mít z této rozkošné první věty 9. symfonie Dmitrije Šostakoviče maximální potěšení.
Druhá věta Šostakovičovy deváté symfonie se napoprvé vůbec nezdá žertovná. Je to tichý, roztomilý, sladký valčík. Vlastně spíš smutný. Nejsou tu žádné drsné žerty, jako byly ty trombónové v první větě. Trubky a trombóny vlastně v této části vůbec nehrají. A nejsou zde ani bicí nástroje. Zní to skoro jako komorní hudba s dlouhými melodiemi sólových dřevěných nástrojů. Věta začíná klarinetovým sólem. A takto melancholicky věta pokračuje dál. Později tuto dlouhou melodii opakuje sólová flétna a úplně nakonec naše dobrá známá pikola, která, jak vám jistě neujde, změní svou živou osobitost z první věty do něžné roztoužené podoby. Mezi těmito různými sóly dřevěných nástrojů hrají smyčce melodii v silných, tklivých vlnách. Zní to tak zádumčivě, vidíte. To je typicky ruské. Tato hudba rozhodně není humorná ani žertovná. Kam se poděl všechen ten humor? Copak jsme neřekli, že celá tato symfonie je komedie? Vysvětlím vám to. Humor této věty je v tom, že vůbec nepatří do žádné symfonie. A zvlášť ne do deváté symfonie. Se svým zmenšeným komorním orchestrem a se svými nicotnými valčíkovými tématy je to spíš jakási salonní hudba, tedy hudba vhodná ani ne tak do koncertního sálu, ale spíše do hotelové haly, staromodní restaurace, nebo možná pro soukromý elegantní čajový dýchánek. Taková skladba by se kdysi mohla jmenovat melancholický valčík nebo nějak podobně. Ten název nemusíte brát doslova, ale vyvolává představu o vzduší vznešené, znuděné elegance. Skutečnost, že Šostakovič vkládá do své deváté symfonie právě tohle, dokládá ducha plnost jeho humoru. Není to nic, z čeho byste se káceli smíchy, ale naplní vás to lehkou, sladkou, neočekávanou radostí. Zase je to ta neočekávanost, která vyvolá váš úsměv, i když melancholický úsměv. Nyní tedy následuje velmi nesymfonická druhá věta této nejneobvyklejší ze všech symfonií. Thank you.
Krásná, půvabná, sladká hudba a všecko jiné, jenom nesymfonická. V tom se snad shodneme. Ale už dost melancholie. Teď nás čeká jen samá legrace. Tři malé věty, které tuto symfonii uzavírají. Jsou spojeny dohromady a hrány v souvislosti tvoří jeden velký proud radosti. Nejdřív je zde skerco. Tradiční humorná věta, která se vyskytuje skoro ve všech symfoniích. Slovo skerco znamená v italštině žert. A Šostakovičovo skerco není výjimkou. Je veselé, rychlé a jiskřivé, plné dovádivých rytmů, rozkošně chybných not a překvapivých harmonických zvratů. Uprostřed této hravé věty náhle slyšíme dupavý španělský rytmus, ve kterém solová trubka vypaluje španělskou melodii jako při bičích zápasech. Co má u všech všudy co dělat v téhle symfonii španělský toreador? Jak už jsem řekl, je to symfonie plná překvapení, takže se může stát cokoliv. Je to, jako by na večírku najednou někdo vytáhl z piano španělský šátek, zabalil se do něj a začal tančit divoký cikánský tanec. Je to bláznivé.
Ale nejlepší vtip tohoto skerca teprve přijde. Ten je v tom, že jednoduše umře. Představte si, že tahle dovádivá skladba, ta vířivá pirueta, se náhle dotočí jako starý gramofon a rozpačitě se zastaví na velice nepravděpodobném tónu. Jako kdyby vůbec nevěděla, co dělat nebo kam jít. A kam se vydá, to je nejpřekvapivější místo ze všech. Rovnou do čtvrté věty, která je naprostým překvapením. Je dlouhá jen dvě stránky, ale v těchto dvou stránkách najdeme nejlepší vtip celé symfonie. Hudba se totiž náhle zpomalí do slavnostní vážnosti. Představte si, že uprostřed této šťastné roztomilé symfonie trombony vší silou vytrubují majestátné fanfáry, jako by uváděly nějakou tragickou událost. Jaká je to proměna? Copak se tato žertovná symfonie opravdu rozpadne na kousky? Co s takovým vznosným vyjadřováním? Je to dočista bláznivé. Podívejme se, co toto tragické prohlášení uvádí. Fagotové solo ve volném recitativním stylu, velmi truchlivé a velmi tragické. Zdá se, že tohle do té symfonie nepatří o nic víc než to španělské fandango, které jsme slyšeli předtím. Proč právě tohle fagotové solo? Prozradím vám to. Je to soukromý hudební žertík. Šostakovič totiž napodobuje podobnou pasáž z Beethovenovy 9. symfonie, úvod ke slavné ódě na radost, kterou jistě znáte. Ano, vidím, že to znáte. Právě před tímto místem v 9. symfonii Beethoven přidělil violončelům a kontrabasům následující recitativ. A Šostakovič ve své 9. symfonii zde má svůj truchlivý fagot, který hraje totéž a dokonce ve stejné tónině. Jakoby říkal, tohle má být skutečná 9. symfonie, tragická, monumentální a tak dále. Zrovna jako Beethoven, Šostakovičovi trombony opakují pompézní fanfáry a fagot kvílí znova svou kadenci, dokonce ještě truchlivěji, víc rusky, s větší citovostí. A tím čtvrtá věta končí, protože jako největší překvapení ze všeho si tentýž smutný fagot sotva lapne po dechu za posledním tónem a potěuchle sklouzne do hravé taneční melodie. Melodie narůstá, jak ji postupně přebírá celý orchestr, takže uháníme dál do páté a poslední věty, jiskřivého, bezdechu pádícího ronda. A tak se to konečně obrací. Ta kratičká čtvrtá věta nás měla jen navnadit a nalákat, abychom čekali opravdovou 9. symfonii, jako je ta Beethovenova, a potom poznali, že je to pořád stejná, rozkošná a roztomilá 9. od Šostakoviče. Je to, jako by vám na velkém společenském banketu servírovali opečené špekáčky a bramborové lupinky. Některým lidem by to možná nepřipadlo moc zábavné, ale těch je mi líto, protože nepochopí ani vtipnost této symfonie. Abyste tuto hudbu ocenili, musíte mít tolik smyslu pro humor, jako měl Šostakovič, když ji psal. A já pevně doufám, že jej máte, a proto vás potěší tyto závěrečné tři věty. Typicky španělské scherzo, pak pompézní trombón a fagot a vzrušující finální veselá jízda. Veselý poslech a šťastné narozeniny Dmitriji Šostakovičovi.
Thank you.
Velký filharmonický sál v Lincolnově centru v New Yorku. Vyslechli jste další z koncertů New Yorkské filharmonie pro mladé posluchače zařízení Leonarda Bernsteina. V dnešním pořadu s názvem Podsta Dmitriji Šostakovičovi zazněla jeho 9. symfonie. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvonička. Spolupracovali Hana Márinková, Josef Abraham, Václav Sejček, Helena Koucká, Zuzana Trimlová a Pavel Pokorný. Česká televize 1995.